Your movie Protector is here with us on the main, in the main contest, and I would like to ask you how it was possible that it's here. Upřímně řečeno, vlastně nevím, protože asi jsme ho přihlásili. Byl to se stará můj producent, takže já vlastně úplně nevím, jak jsme se sem dostali. Každopádně jsem velice rád, že tady jsme. Your movie is set in the 30s and 40s during the war, and for me it was very surprising that it's very modern, the cinematography was great and the music was very surprising. How you cooperate with your cinematographer and with the music composer? Hudbu k našemu filmu udělala skupina Midlidi, což je hudba elektronická, taneční. My jsme celý ten film se pokoušeli udělat moderně, chtěli jsme, aby to byl současný film o minulosti. How you found the money for your movie? My jsme film financovali ze zdrojů Ministerstva kultury, který podporuje české filmy, a hodně velkou část rozpočtu uhradila Česká televize, což je státní televize. And I also would like to ask you, is it based on a real story? Is it happened really? Náš příběh je fiktivní, je to fikce, ovšem je tam několik motivů ze života skutečných lidí. Like which then? The radio speaker, the one that was sort of rebelling, that's the real character. Ale je to jedno, to není důležitý. But it's not really that important, they think. Yeah. Okay, thank you for the meeting. Thank you for having you. Thank you very much. Nebojte se, se mnou jste v bezpečí. Když s vámi je bezpečí.